Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták u dalšího mýho kecacího dílu. A teď jsem úplně zapomněl, jak já jsem to vlastně pojmenoval. Jo, krafání s krafákem, takže vás vítám u krafání s krafákem. A ačkoliv jsem původně plánoval, že tyhle ty videa, tyhle ty spíš audia, jak někdo správně napsal podcasty, budu dělat řekněme, s větším odstupem, tak nakonec ten ohlas byl tak super, že jsem se rozhodl, že ho udělám už takhle za pár dní brzo. Samozřejmě, že se objevily i nějaký palce dolů, i jich bylo víc než normálně u videí mívám, což já chápu, prostě někteří, asi někdo prostě přišel na video a čekal, že to bude video a tak se mu to nelíbilo, jako to není video z Minecraftu, dám palec dolů, dal tam palec dolů, takže to je úplně normální, ale jinak jako komentářů fakt super hromada, skvělejch, myslím si, že jako na rozdíl od normálních videí, který dělám od normálních let's playů, tak úroveň těch komentářů tady pod tím krafáním byla opravdu znatelně lepší. Spoustu lidí napsalo i docela dlouhý komentář. Já vím, že na YouTube je to omezený asi na 400 znaků, ale jako i prostě takový ty lepší komentáře než ty standardní. A o tom bude dnešní díl. Ten bude prostě o tom, že já se budu snažit zodpovědět nějaký ty zajímavý otázky, které mi přišly. Já jsem si je tady vypsal, vykopíroval a vrhnu se hned na ně. Takže samozřejmě, že docela často opakující se otázka, a to nejenom u posledního krafání, ale i všeobecně, je, kdo jsou ty lidi na tom pozadí, respektive Vedryho a Quatera lidi samozřejmě poznávají, mě taky, ale pak je tam Ninja. Ten byl i teď, vlastně i teď je v tom obrázku, který vidíte tady místo videa, tak ten Ninja je Kogi, což je jeden, řekl bych teď už kámoš, který dřív dělal, nebo založil CrazyCraft, takhle to řeknu, založil CrazyCraft, byl to hlavní admin, teď už to předal někomu jinému, protože samozřejmě nelze některé věci dělat do nekonečna a důležitější je osobní život a škola a tak dále. Každopádně já jsem s ním pořád v kontaktu, je to skvělý člověk, a takže to je on. A druhý člověk, který stojí s klávesnicí v ruce, tak to je můj pokus o stvárnění Noče. Jo, Noč. Původní autor Minecraftu, respektive i současný autor, a teď už jich je samozřejmě víc. A pak taky je docela častá otázka, jak jsem to dělal, v jakým programu, já nevím, proč lidi často říkají, přes co si to dělal. Toto třeba, já to vůbec neznám, tohle ten výraz, nebo tohle tu kombinaci, nebo jak to říct, prostě takovouhle stavbu věty, přes co jsi to dělal, nebo přes co nahráváš, mně to přijde divný prostě. Já jsem to takhle ještě jako normálně slyšel, to je asi jako teď je v té mladší generaci, přece jenom já už jsem starý dědek, tak teď už je to asi normální to takhle říkat. Já teda bych asi řekl, čím jsi to dělal, nebo v čem jsi to dělal, nebo jak jsi to dělal, ale přes co jsi to dělal, nevím, mě totiž, já, když si řekne přes co, tak mi to jako evokuje jako přes něco, jako prostě přes něco jsem přeskočil, nebo dělal jsem to přes den, nebo, no, to je jedno. Každopádně, já jsem to samozřejmě kreslil ve Photoshopu, ale takovouhle jednoduchou grafiku by člověk, nebo by se mohl udělat i v nějakým libovolně jiným programu, protože to jsou prakticky jenom obdélníky barevný, takže ono by to v konec konců šlo určitě i v malování, nebo v prostě v něčem, v čemkoliv, jo. Tady prostě to není žádný program na vygenerování grafiky, ale to je o tom, že prostě si to musíte představit a nakreslit to a ten nástroj, jaký použijete, je už víceméně jedno, jestli je to Photoshop, Corel, malování a nebo cokoliv prostě tak. Takže pak, co tady máme dál za nějaké otázky? Jo, kdo ti vytvořil obrázek v pozadí a proč je Ninja? Jasně, na to už jsem tady odpovídal. Takže
pak tady už za mnoho komentářů, který mi vyjadřovali nějakým způsobem podporu, co se týče toho, že prostě nezvládám odpovídat a tak dále, tak přečtu jeden, který měl i docela hodně hodnocení tady od vás ostatních, na to byly dobrý reakce a byl i dobře hodnocený, takže Minecrafáku, nesmíš to tak brát. Je lepší odepsat někomu, nežli nikomu. Ale je mi líto, že musíš někdy odpovídat na dotazy, na které jsi už odpověděl. Ale já mám k tobě respekt i díky tomu, že máš tak super videa a vůbec nepotřebuju, aby se mi odepisoval na jakoukoliv otázku, protože vím, že to pro tebe musí být záhul. Podle mě je víc lidí, kteří si myslí to, co já. Napsal to Eizo 007 a takovýchto komentářů tam bylo docela dost. Takových komentářů, který prostě říkali to, že to je pochopitelný, že prostě to nezvládám a tak dále. Takže není to vlastně otázka ani tak, jako spíš jsem to chtěl přečíst a za tyhle komentáře vám poděkovat. Jsem rád, že to chápete a já aspoň vím, že mě to nemusí tolik trápit, jako mě to trápilo. Tak, jdeme dál. Napadlo mě jedno řešení toho problému se zprávami. Neodpovídej třeba na každý dotaz, ale třeba udělej nějaký pořád například Minecraftáková FAQ, pětiminutovka a odpovídej v tom na nejčastější dotazy. Možná, že je to úplně triviální nápad, ale je to můj názor. Napsal to The Engateman. Já nevím, jo, já prostě FAQ mám svoje na GG forum, když prostě lidi přijdete na můj kanál, tak jsou tam celkem tři odkazy na často kladené otázky, pak samozřejmě spoustu věcí takhle říkám ve vlogách anebo v nějakých informačních videích a tak dále. Jo. To bych asi musel každý týden dělat video, ve kterým bych dokola prostě říkal ty samé otázky a na ně odpovědi, jo. Jako třeba jestli si se mnou zahraješ Minecraft, čím natáčím a kdy bude další video a tak dále. Každopádně i tohle, tohle krafání je takovou určitou formou nějakého FAQ, takže doufám, že se na to aspoň část mých fanoušků koukne a budete vědět i nějaké věci, na které se často ptáte. Další. A ty recenze na Minecraft servery budeš ještě dělat? Tuhle otázku jsem ještě... Proč to mám nějaký rozpadlý? Teď jsem to ztratil. Tuhle otázku jsem ještě neviděl na foru ani v komentech ve videích, tak se omlouvám, jestli tě s tím otravuji. To je dobrá otázka. Já o tom pořád přemýšlím a čím dál tím víc jsem rozhodnutý s tím úplně seknout. Už teda dlouho se žádný video z žádného Minecraft serveru jsem nedělal a asi už to dělat nebudu, protože je s tím víc komplikací než asi užitku a dokonce i někteří ty lidi, co provozují ty servery, tak s tím mají to komplikace, že jo? Protože já udělám video, jim tam přijde hrozně moc lidí a začne jim tam dělat bordel a tak dále, plus samozřejmě já už mám problém se na jakýkoliv server dostat, teda tím myslím VAR servery, protože samozřejmě už tam někdo byl, kdo mi ukradl nick, takže já už se tam nemůžu přihlásit a tak dále. A nevím, no, myslím si, že prostě mě to ani tak moc nebaví, a takže že už asi se tomu věnovat těm serverům nebudu. Tak, další otázečka. Ahoj. Chtěl bych se tě zeptat, jestli si dokážeš představit, kolik lidí tě podporuje. Máš skoro 10 000 odběratelů. Představ si, že uspořádá sraz fanoušků a na ten sraz přijde 10% lidí, což je 1000. Já si upřímně nedokážu ani představit, kolik by těch lidí zabralo místa. Zkus se nad tím zamyslet, je to pěkná představa. Tvůj největší fanda, Mr. Aleren. No, tohle je zajímavá otázka. Já ve skutečnosti jsem nad tím jednou přemýšlel a to bylo někdy, když jsem měl, myslím, že 300 odběratelů, tak jsem takhle šel z práce, to bylo nějak ještě v létě, že jo, a jsem si říkal, tyjo, 300 lidí, to už je prostě,
Já jsem to samozřejmě říkal i v práci, že jo, a prostě kluci jako jo, to už je docela síla, to prostě 300, 300 subscriberů máš a tohle to, že jo. Já jsem pak nad tím přemýšlel, jsem šel domů a říkal jsem si 300 lidí, to vlastně, když si představím, třeba když jsem chodil do školy, že jo, tak ve třídě nás bylo 30, dejme tomu, no, ta trochu míň, ale řekněme, že 30, a teď to je vlastně 10x tolik a teď prostě to už je pěkný houf lidí, že jo, a takže jako jsem si prostě říkal, no, to už je prostě jako, to už je pěkný, jo. A pak už teda dál jsem na tím nepřemýšlel a včera, když, nebo včera, před 2 dny, když mi tady ten komentář přistál, tak jsem se nad tím zamyslel a 10 000 lidí, anebo 1 000 lidí, to prostě, to už si taky nedokážu představit, jako kolik to může být lidí, ani netuším prostě, nevím, ale je to fakt šílený, prostě opravdu je to hrozná hromada lidí a nevím, nedokážu si to představit a určitě jsem se už nad tím zamyslel a je to prostě neuvěřitelný. Tak, teď se dostáváme do oblasti nějakých osobních otázek. Tyhle počkej, jo, tyhle ty tři, ne, ještě dám tuhle otázku. Minecrafáku, co je to za sluchátka s tím čistým zvukem? Nepostřehl jsem to, ale ty sluchátka jsou dost kvalitní. Zase to mám nějaký rozpadlý ten text. A nemůžu to přečíst. A jsou dost kvalitní. A tak by mě zajímalo, jak se jmenují. Případně, jestli nemáš nějaký odkaz na jako stranu. Jo, takže tyhle sluchátka jsou Logitech H530. Já dám, doufám, že se na to vzpomenu a dám odkaz do popisku videa, kde jsem je kupoval v Czechcomputeru, ale jinak myslím si, že když to kdykoliv vyhledáte, tak je to Logitech H, jako Hedvika a 530. Jsou to prostě takový celkem obyčejný sluchátko do USBčka, stojí 1000. Tak, teď se dostáváme k těm osobním otázkám. Krafe, prosím, tohle nemá být urážka ani nic proti tobě. Prosím, neblokuj mě, ale teď k otázce. Nepřemýšlel jsi už o založení rodiny? Tohle není fakt nějaká narážka, jenom otázka. Tvůj největší fanda. Daniko si jedna. Je fakt, že v mým věku už by bylo společensky přijatelné, abych založil rodinu, ale já nevím, no. Já asi jsem takovej prostě nedospělej, stále se mi nepodařilo vyspět, nebo nevím, prostě. A taky, tyjo, viděli jste mě, co by na mě ženský viděli. Plus teda já, nevím, no, taky si uvědomte, že kdybych prostě do něčeho takového se vrhnul, takže by to taky znamenalo, že by třeba mohli úplně skončit moje videa a všechno, že jo, protože by na to vůbec nebyl čas, protože volný čas, že jo, bych věnoval rodině a tak dále. Samozřejmě by se na to vázalo spoustu dalších věcí, že jo, který prostě člověk, který už má nějaký závazky, tak prostě musí dostát, že jo, prostě v rámci prostě svojí rodiny, že jo, a tak dále, no, tak jako popřemýšlej nad tím, jako. Samozřejmě, že to může přijít, člověk nikdy neví, co se v životě stane, jaká nastane změna, koho potká a tak dále, že jo? Ale jako znamenalo by to pak, že bychom se spolu taky možná museli rozloučit, anebo že bychom museli hodně omezit videa a tak dále, no. Člověk nikdy neví, no. Každopádně, otázka zněla, jestli jsem o tom nepřemýšlel, tak samozřejmě, že já nevím, už od nějakých prostě od, nevím, tak od 25 už prostě si člověk jako říká, no, že jako už přece jenom je dospělej a bla bla bla, kde si co si, že jo, nevím, no, ale zatím jako nějak mě to ne, zatím mě to nějak netáhne, abych jako se přiznal, že prostě zatím si takhle užívám ten svobodný život a nevím, no, uvidíme, stát se může cokoliv, že jo, člověk nikdy neví. Tak další otázka. Minecrafáku, ty jsi boháč nebo co? Kupuješ Minecrafty, kupuješ Fraps, kupuješ sluchátka a další věci. To je nemožný. Kubis 4. No, takže boháč určitě nejsem. Žiju jako každý člověk od vejplaty do vejplaty. Kdybych jednu vejplatu nedostal, tak bych byl asi pěkně v pr.
Takže rozhodně bych neřekl o sobě, že jsem nějaký boháč, ale je, co, sorry, a? Já ale jsem pracující člověk, že jo, chodím do práce, vydělávám peníze a z těch peněz živím jenom sebe, jak jsme si před chvilkou řekli, nemám žádnou rodinu, nikoho dalšího, žádný děti, i když samozřejmě prostě v mém věku už bych třeba mohl mít malý dítě, že jo, a takže všechny peníze by skončily někde úplně jinde, ale tím, jak prostě si zatím užívám svobodného života, tak mám peněz docela. No dost, úplně ne, ale prostě můžu si dovolit prostě si něco koupit, můžu si koupit hru, můžu si koupit fraps, jo, když potřebuju, prostě samozřejmě, že to není tak, že bych si všechno mohl během jednoho měsíce nakoupit, ale prostě můžu si něco dopřát, konec konců snad si to zasloužím, když chodím makat, tak nějakou tu zábavu taky jako za to musím mít, že jo. Je jasný, že pro spoustu lidí, kteří třeba ještě chodíte do školy nebo takhle, tak jako je to takový jako těžko představitelný, nebo prostě, že se vám může zdát, že člověk prostě, že třeba mám hodně peněz, ale ve skutečnosti tak jako musím platit nájem, vodu, elektřinu, plyn, kde si, co si, že jo, no. Takže určitě jakoby musím si kupovat jídlo, že jo, prostě to všechno, co třeba vám zajistí rodiče, tak to já prostě si musím všechno obstarat, že jo, takže jako úplně jako nejsem nějaký extra boháč, ale můžu si dovolit nějaký věci a rozhodně nejsem takovej, že bych prostě to radši ukradl, jo. Já nevím, prostě mě třeba někdy přijde úplně scestný komentáři jako LOL, ty jsi koupil fraps, Ježíš Maria, teď já se ho můžu stáhnout zadarmo a úplně normálně mi funguje, jo. Jako, to je jako kdybych prostě přišel tady dolů do Teska, prostě do toho velkého a tam si vstoupil ke kasám a začal řvát, Ježíš lidi, vy jste idioti, vy se to platíte, já jsem si to nakrát a mám to zadarmo a teď se najím a budu to mít všechno zadarmo, je, vy musíte platit, no tak to je přece jako takhle se normální člověk nechová, ne? Já nevím, tak i ten Fraps třeba, nebo hry, tak i když je to software, což znamená, že jako to není hmatatelný, tak jako hromada lidí nad tím strávila spoustu času, aby to prostě vyrobili. A teď jako někdo prostě jde a normálně to ukradne a ještě se tím chlubí. To je jako fakt, jako OK, rozumím tomu, že prostě já nevím, třeba pokud ještě, když třeba chodíte ještě do školy, když si nevyděláváte, takže nemáte peníze, tak prostě jdete a třeba tu hru si stáhnete, protože je to jednoduchý si stáhnout hru, že jo. Tak jako si stáhnete a zahrajete si ji. OK, jasně. Nemáte peníze, dá se to pochopit, jo. I když třeba upřímně řečeno, dají se koupit, že jo, starší hry, které jsou ve slevách, nebo na Steamu jsou akce, a nebo si můžete koupit nějaký časák, třeba z Core a Level, kde prostě k tomu vycházejí plný hry zdarma. Takže určitě existují nějaké cesty, jak získat i za levný peníze, jakoby originálku. Ale dobře, prostě nemám prachy, tak si to stáhnu. Ale přece nebudu takovej blbec, že ještě jako jdu a vysmívám se lidem, kteří prostě jsou poctiví, nekradou a jako zaplatí za to těm lidem, kteří to udělali a jdu se jim vysmívat za to, že jaký já jsem borec, že jsem to ukradl. To mi přijde úplně prostě, nevím, jako úplně mimo. No. A navíc já třeba taky jakoby i když nedělám software, nedělám hry, dělám weby, tak jakoby taky vlastně neprodukuju nic, co má nějakou hmatatelnou podstatu, prostě co se to, ale jako taky by mě prostě, taky dostávám za to peníze, že jo, za to jakoby, že dělám software v podstatě a taky by mě prostě nasralo, kdyby mi moji práci někdo ukradl a nezaplatil mi ji, že jo, to prostě se nedělá, že jo. Takže jak říkám, jako já to dokážu pochopit, že prostě někdo upirátí hru, ale jako rozhodně byste se neměli pak jako tak chovat, že prostě se vysmívat lidem, kteří to nedělají, protože prostě mají peníze a platí za tu svoji zábavu, že jo? Mně to přijde úplně normální, no. Tak, to byly komentáře a pak mi přišel jeden super e-mail, který chci přečíst tady a tadyhle přišel od Kujara 3. Ahoj Minecraftáku, píšu ti jako tvůj věrný odběratel,
Je zvláštní, že jsem na tebe narazil kdysi jako na Gamecrafáka, když jsem hledal české let's play na Terrariu, ale to je vedlejší. S takovým tipem nebo radou. A tím reaguji na video krafání s Minecrafákem podcast. Je jasné, že je třeba škoda. Počkej. Je jasné, že je třeba škoda hodně lidem neodepsat na hodnotné komentáře a odepisovat na jeden komentář je zvláštní. Ve videu jsi se podivoval, jak to řeší zahraniční let's playeři. A tak bych pro tebe měl jeden tip. Nevím, jestli znáš youtubera Paperbutt VG, což teda o svou okolnosti já ho znám, odebírám ho, ale pravděpodobně ne, takže pravděpodobně ano. Kdo má taky čas sledovat všechny, to by se v těch odběrech pak utopili. Dobře, utopil, dobře. Ale tento řeší nápaditou formu a podle mě docela efektivní a nakonec z toho má ještě video. Jednuše si zaregistroval na nějaké poště PO Box schránku, nikdo nechce zveřejňovat adresu, blablabla, na tu si od lidí nechával posílat dopisy, balíčky a všechno možné. Když se mu to nashromáždí dost, tak se pustí do videa a tyhle dopisy otvírá, čte a odpovídá na ně. Řekl bych, že tímto způsobem si člověk může přijít na nějaké další obecenstvo a pravděpodobně by ti toho nechodilo se tolik, abys to nezvládl v jednom videu nějak projít. Navíc by si asi každý rozmyslel, co ti poštou pošle. Rozhodně bys nemusel hrabat poštou jako by si se nemusel hrabat poštou jako ahoj, jak se máš, co děláš, bude další video. Jak říkám, jde jen o tip a je na tobě, jestli něco podobného použiješ. Tak, díky za příště. Takže, to je super, já teda tohle zrovna tohohle let's playera zahraničního znám, dokonce i to jeho video jsem viděl, znám ještě jednoho, toho Hypnotoad Production, který taky má PO Box, nebo se nechá posílat dopisy a pak je čte. Já jsem nad tím, když mi to ten člověk napsal, tak já jsem nad tím vlastně uvažoval a říkal jsem si, že to je sice zajímavý nápad. Má to sice ale dva háčky. Jednak tyhle ty lidi, třeba ten Paperbot, ten jich má odběratelů, abych vám nekecal, tak čkej, ten má nějakých 300 tisíc. Čkej, kde to zjistím, kde to má napsaný. No, má 250... Fuck. Má 250 tisíc odběratelů, jo? Takže je jasný, že mu prostě třeba za ten měsíc přijde několik dopisů, ale já si myslím, že prostě já se svojí teď 10 tisícovkou, že bych byl rád, kdyby prostě třeba přišel jeden dopis nebo něco takového. Takže, ale i tak jsem si říkal, i za tu srandu, proč ne, ale já jsem se pak koukal na ceny České pošty a měsíc pronájmu PO Boxu stojí asi 400 korun. Takže rozhodně do toho nechci vrážet takovýhle prachy, jenom prostě proto, aby mi přišly dva dopisy. Takže, ale nápad je to docela dobrý, ale v mým provedení to asi nepůjde. Tak, a to je všechno, co jsem měl pro dnešek připravený, všechny otázky, které jsem si vybral z posledního grafání. Já vám chci za ně poděkovat, chci poděkovat i ostatním lidem, kteří tam psali různý komentáře. Samozřejmě všechny jsem si přečet a já teď nechápu, proč. Já jsem si, myslím, ještě tady vytáhl dokonce jeden komentář, kde bylo napsáno Minecraftáku, ty si určitě ty komentáře všechny nečteš a chtěl jsem ho přečíst. Abych to... Jo, čte si Minecrafták vůbec ty komenty? Napsal super andíleček 11. Takže Minecrafták všechny komenty čte, je to tak. Takže není potřeba psát, lajkujte, jak to Minecrafták vidí, to je blbost, že jo, já si čtu všechno zatím, to zvládám. Tak, a teď už opravdu končím. V dnešním díle teda jsem se pokusil odpovědět nějaký zajímavý otázky. Pokud vás něco ještě napadne, klidně to napište do komentářů. A další díl doufám, že už bude za větší dobu, protože chápu, že některý lidi to musí štvát, že dělám takovýhle nesmyslný, i takový jsem tam měl komentáře, že to je blbost a že prostě se na tohle dívat nikdo nebude a tak dále. Takže samozřejmě chápu, že někoho to štve, že prostě radši chcete video z Minecraftu, ale musíte si uvědomit, že já taky si chci užít nějaký věci a že třeba tohle mě baví, takovýhle jako nesmyslný kecání jen tak prostě a odpovídání lidem prostě, tak, že to mě baví a
přece jde o to, abych se hlavně pobavil já, že jo, protože kdyby mě to nebavilo, tak ty videa by stály taky za pěkný nic, že jo. Znudění videa přece nebudu dělat znudění let's play jenom z povinnosti. Oho, jo, tak to je další video a dneska se zase hraje Minecraft, no tak já něco dělat, ale vůbec nevím co, nic se mi nechce. No, takže radši si udělám tohle, což mě baví, přijde mi k tomu spoustu super komentářů a pak mám dobrou náladu a jdu si zahrát Minecraft a bude z toho zase dobrý video. Tak jo, už opravdu končím. Vydržel bych kecat hodiny a hodiny, ale to přece nejde. Takže se mějte hezky, užívejte se, ještě jednou vám všem moc děkuju, děkuju vám za všechny komentáře, palce, odběry, no prostě za všechno, je to úplně super a uvidíme se někdy, někdy zase u normálních videí a někdy určitě u dalšího krafání. Mějte se hezky a ahoj!